Mě nezajímá žádný soukup. Žádný soukup mě nezajímá, jaký Barandov. Ty horády se mě necítil, to bylo jak oženský. Mě jenom zajímá Lasíček. Já jsem ho tam zahlíd. Já jsem tam zahlíd Lasíčka za tou klecí a už se mě zatmělo. Já chci jediný zápas s Lasíčkem. Žádný Barandov, to byla překážka. Lasíčku, doufám, že to přijmeš. Zápas bez rukavic, malá klec. Open, open pravidla, kámo. Open váha. A nechci provokovat, ale nechtělo by to bývalo vyhrát. Zatmělo se trošku v mysli, jsem ho tam viděl. Tam stál Lesíček, kurva. Bohužel, já nevím, něco se stalo špatného. Já nevím, co se stalo. Ty rány se mě necítil od pana Jaromíra, co to bylo? To byla to mě vrátila žena. To bylo hrozně. A že by si chtěl odvetu se Jaromírem? Ne? Jaromírem, jestli to bude obě překážka před nějakým Lesíčkem, ale já chci Lesíčka. Jaromíre, ty mě nezajímáš, ty si běž platit dluhy, vole, dělej si svoje atrakce, insolvence nebo co všechno máš, to mě nezajímáš, já chci Lesíčka a Kleš mi dal na výběr, Barandov nebo Něs, a kdy byl Lesíček, kdy, v roce 2068 Lesíčku, těším se na tebe, já si to s tím můžu dát hned, bez publika, mě to nezajímá, já nepotřebuji na to lidi, já nepotřebuji vyprodat žádný autoarény, já to seru. Jenom přibliž, proč tě vlastně tak štve, co se stalo? Jsi byl mě zápas, já jsem ho napad jsem ho zákazně lochtem a on řekl další zápas, jest, jsme spolu a najednou jedině Barandov nebo nic. Chápete to? Dobrý.